A nyní, než si dáme pauzu na občerstvení, protože máme nějaké zpoždění, trošku malinko s jídlem, tak otevřeme diskuzi a jako první tady měl být Štěpán Potrba, který už právě jde. Dej mu jenom 30 minut. Mně bude stačit daleko méně. No, s čím jsem měl dneska největší problém? Tak přátelé, se slovem národ a se slovem vlast. Luboš Blaha začal tím, že citoval klasika, že dělník tu vlast vlastně nemá. A dával tomu přídomky, že tak konstatoval klasik smutně nebo lítostivě. Ne, on konstatoval fakt. On konstatoval fakt své doby, protože ten dělník v tu dobu prodával tu svoji práci cestou z Vídně do Prahy nebo až do Berlína podle toho, kde byla právě sezóna jaké práce. On neměl tu vlast a nemá ji do dneška. Protože když ta práce není, na jednom místě pojede jinam na druhé místo. Kdo další nemá tu vlast? No, v době globalizace vlastní kapitálu, který klikem myši přestěhuje svůj kapitál do jamajské, panamské nebo kterékoliv jiné banky a usadí se tam mnoho Čechů, tak to vydělalo peníze v Česku a přesídlilo se do daňových rájů. No a komu ta vlast zbývá? Kdo se může opájet slovem národ? No ta střední třída, která má co ztratit, která si rodinný domek, zděděný po rodičích, pracně zrekonstruovaný z úspor, neodveze na Jamajku ani na Bahamy. A ten uzlíček s těma věcma si neodnese do Vídně nebo kamkoliv jinam. A tenhle mýtus o vlasti národu se šíří i v 21. století, kdy cesta do Vídně trvá 3 hodiny. Ne 3 dny, ne 3 týdny, ne 3 měsíce. A já mám problém s tou vlastí další. Čí vlast bych měl chránit? Na 100 korun někdy se bylo napsáno, že ty aktiva jsou, že ta 100 koruna je kryta aktivy Státní banky Československé a zlatom. No tak z toho zlata už moc nezbylo a aktiva jsme stihli projíst, zprivatizovat a vyvíst. Takže co mi z té vlasti patří? Katolický kostely a jejich sochy? Ježišmarja, já je nepotřebuju. Já v toho jich mablíčka nevěřím. Ty ať si nechaj. Jo, že jsou cenný. No pro Boha, ale nikde je neprodáte. Takže ta vlast se vám smrskne na výrobní haly Siemensu, Škodovky, která už není Škodovka, ale Volkswagen. A za to mám prolívat krev? Tomu se mám klanět? Za to mám bojovat? Probovat proč? Mám nějaký trvalý bydliště a nějaký daňový domicil. Co mi zbylo z té vlasti je rodný jazyk. Naše děti už nebudou mít ani to, protože vyrůstají v bilingvním nebo multilingválním prostředí občanů Evropy, po který si cestují s baťohem a kreditní kartou svých rodičů, stačí jim to. A naši vnuci už budou stejně tak cestovat po celém světě, pokud teda se nestane něco kataklizmatického. Takže já nehodlám bojovat za cizí ideály. Já nehodlám cedit krev nebo umírat za Husa nebo za kardinála nebo ani za papeže Františka, i když ten z nich nejsympatičtější.
Ale mám zásadní problém, protože mnoho řečníků tady neříkalo celou pravdu, říkalo jenom pusté pravdy. Luboš zapomněl říct, že to bylo historicky podmíněná migrace tehdejších dělníků a objektivní osud těch, kteří nemají nic než své ruce a svoji práci, kterou mohou prodávat. Další, kteří tady mluvili o vlasti, zapomínají, že jenom plukovníci a generálové hovoří takto vzletně, protože nejdou jako vojáci v první linii a nedělají potravu těm kanonům. Ti, kteří věří v Boha, pro ně to království nebeské by mělo být tou jedinou vlastí, pokud jsou věrní následovníci Jošuji z Nazaretu. A pokud ne, tak by měli přiznat, že když anarchisté, kteří se vetřeli do katolické církve, a bylo jich několik, a byly to anarchistky dokonce, nesli tu ceduli nevěří v národ, tak se tak dělo při svatováclavské pouti, kdy kolem nich procházel kardinál Duka, Václav Klaus a další, kteří si hodlali své sepětí s národem upevňovat tím, že budou volizovat lebku svatého Václava a tvrdit, že on to byl, kdo je patronem naší země. Já si myslím, že každému, co jeho jest, ale že komunistům nesluší chodit k svatému přijímání, a to ani na Jižní Moravě, jak tak činí někteří okresní a krajští tajemníci, že levici nesluší nadávat na svůj osud, protože se hodně narodili se zlatou lžičkou v hubě, a že každý svůj osud by měl přijímat tak, jak před něj přišel. A o tom, koho preferovat a koho volit, přiznám se, že já poprvé za těch 29 let od Plyšáku mám chuť nejít k těm volbám. Mě zklamaly všechny partaje staré, mě zklamávají postupně i partaje nové, jenom tím, že elit není na zbyt a většina z nich se vyprázdnila, většina z nich se z nich stali diletanti nebo začínají senilnět. Mám 19 let akreditaci ve sněmovně jako novinář a ten úpadek je stále viditelnější u všech stran. Všichni si z toho udělali to koryto. Proč? Protože ty základní bitvy víceméně byly vybojovány. Ten bezbřehý tržní neoliberalismus byl poražen. O roli sociálního státu a o roli sociální politiky a veřejných statků nepolemizuje dnes už ani pravice a komunisti zapomněli na to, proč se jmenují komunisti. Socialisti se přizpůsobili kapitalismu a podporují ho místo toho, aby usilovali o jeho likvidaci. A všichni dělají vše jenom proto, aby se lidem vedlo o něco líp, jak to jenom umožňuje stávající stav přerozdělování národního důchodu. To, co je ta příčina, proč je toho národního důchodu míň, to znamená odliv kapitálu do zahraničí, prodej podniků a jejich výrobků za minimální ceny podhodnocená koruna, to, že jsme se zavázali k bezcelnímu obchodu s mnoha státy, aniž proto byl důvod, a že jsme podlehli takovým organizacím, jako je VTO,
podobné. A Světová banka a Mezinárodní měnový fond. Na to už ta levice tak nějak zapomněla. S tím se smířila a dneska už vám řeknou i komunisti, že vlastně nejde o to zlikvidovat i církevní restituce, a že se s tím tak nějak musíme smířit. Včera jsem zaslechl při debatě o kultuře z úst komunistické představitelky v televizi. No a zvykněme si tedy na to, že velký boj skončil všeobecným smírem, kdy si všichni zvykli na to, co mají, poslanci si zvykli na těch 100 000 měsíčně, uklizečky si zvykli na těch 15 000 měsíčně nebo 12 000 měsíčně, hrubýho, ne. A ti, co nedělají nic, si zvykli na to, že přece přežijou. A ty, co celý život dělali, si zvykli na to, že nikdo jim nedá víc, než mají. A když náhodou dostanou 200 nebo 500 navíc, takže je to vlastně něco jako dar z nebes a měli by za to být vděční. A hodit tam tu kandidátku té partaje, která zrovna má Ministerstvo práce a sociálních věcí. A to je tak důvod mýho rozčarování. Radim Valenčík byl optimista a říkal, že bude volit komunisty proto, aby hlídali Babiše. Upřímně, přátelé, já nevím. Mně ten Babiš z těch všech lidí připadá nejpoctivější. Žádná miliarda se v téhle zemi nevydělala poctivě. To si přiznejme. Ať už to byla ta první Alexandra Komanického, který si na ní půjčil v komerční bance a pak ji nevrátil a zdrhnul. Nebo ta druhá, který si půjčil od vás všech a to byl Kožený a pak zdrhnul. Pak měli někteří pocit, že by měli té společnosti něco vrátit, tak se třeba snažili zachránit zemědělství v českých rukou, bez prodeje půdy do ciziny, aby v případě války bylo z čeho vás živit. Že přitom nepoužívali zrovna čisté metody. Jo, nepoužívali. Upřímně, kdo z vás platil ty daně vždycky úplně poctivě? A když mohl, tak tu účtenku nezatajil. Naučil jsem se tolerantnosti, protože jsem zjistil, že těch poctivých je míň než těch svatých. A většinou... Naprosto to stačí. Já jsem daně platil vždycky poctivě. No vidíte. Tak prosím vás, nemluvte tady za to. Už by bylo dobrý, kdybyste skončili. Dobře. Ať mluví. Na ten závěr odcituju tatínka Lenky Procházkové, spisovatele Jana Procházky, komunistu, který v 68. do knížky Politika pro každého napsal jednu větu. Je potěšitelné, že na místo mužů neschopných nám začínají vládnout muži schopnější. Ještě potěšitelnější však bude, když i těm nejschopnějším začnou i u nás vládnout spolehlivé zákony. Tak děkuju, přátelé. A je to reakce? Ak môžem stručne na Štefana, aby tu nedošlo naozaj niekto rozumieť. Antiglobalizmus nie je nacionalizmus. Ono je veľmi zjednodušené dneska, keď sa všetko, čo sa prieči globalizácii, dáva dohromady s víziou, že chceme tu mať 192 severných Koreí. Nie, nebláznime, toto nikto nemyslí vážne. Antiglobalizmus znamená, že sa nám prieči tá podoba globalizácie, aká je tu dnes. Ale tomu práve hovoríme globalizácia. To znamená moc nadnárodných korporácií, to som povedal, definoval úplne jasne. Moc trhov, ktorá potiera štáty, hranice a národný štát. A pojem národ
v mene nejakého kozmopolitného ideálu svetoobčania bez vlasti. Toto je to, čo antiglobalisti kritizujú. Čiže toto bolo možno mnoho zle vysvetlené na úvod, keď Oskar hovoril, že toto nikdy nebolo v marxizme. No práve, čo hovoril Che Guevara? Aké bolo hlavné heslo kubanskej revolúcie? Patria o merte. Ako mohol povedať národ alebo smrť? Veľký internacionalista. Lebo to sa nepriečí internacionalizmu. Vy môžete byť národný, uchovovať si vlastnú národnú identitu a zároveň spolupracovať s inými národmi. To bola pointa Marxa aj Lenina. Ale nie, že zničiť štáty, zničiť hranice. Áno, kde si ďaleko vízia komunizmu hovorila, že nebude národ, nebude štát. Aj Lenin to hovoril v štáte a revolúcii. A veľmi rýchlo zistil, že to do budúceho štvrtka nezariadi. My potrebujeme štát, aby sme sa bránili nadnárodnému kapitálu. To je pointa antiglobalizmu. Nebojme sa toho. A keď Štefan hovorí o tom, že národ niečo prekonané, prežito, čo je jeho náhradou? Je individuum, jednotlivec, liberálny občan, ktorý nemá žiadnu šancu, aby bojoval s nadnárodným kapitálom. Si s vami vytrú, viete čo, kapitalisti, keď ste ako jednotlivci. Čiže my potrebujeme veľké celky. Teraz ja nehovorím, že to musí byť nejaký ten nacionalizmus typu Severná Korea alebo spomínané národno socialistické Nemecko. To musí byť zdravý, ľavicový nacionalizmus, progresívny, moderný. Ale nemôžeme sa báť týchto slov, ako je štát a národ, lebo nemáme náhradu. Ja sa dennodenne vadím s liberálnymi, kozmopolitnými ľavičiarmi, globalizátormi zo západu, ktorí hovoria, zabudni na štát, zabudni na národ, zabudni na všetko, vybudujeme krásnu, globálnu, demokratickú spoločnosť, kde nadnárodné orgány budú všetko ovládať. To je taká utopia. A kvôli tomuto sa chceme my zdávať štátu a národa? Že tam neexistuje demokracia v nadnárodných, v Európskej únii neexistuje demokracia. Predstavte si teraz svetový štát. Aká demokracia? Je to reálne? No možno, že od 350 rokov, ja sa toho nedožijem, ani moji právnúci. Bavme sa o tom, čo potrebuje ľavica dnes. Ľavica dnes potrebuje silný sociálny štát, silný národ a potrebuje nástroje na boj proti nadnárodnému kapitálu. To je pointa toho, čo som chcel povedať. A kľudne sa podpíšem po to, čo Che Guevara povedal. Áno, patria o merte. Ďakujem. Lenka Procházková chcela reagovať, prosím, a pak dáme přestávku, jo? Já bych chtěla Štěpánovi poděkovat, že tady zmínil jméno mého táty Jana Procházky a před přestávkou vám řeknu pro takovou dobrou chuť jeden příběh, který se stal před týdnem, když jsem přijela do Ivančic, kde konečně chtěli tátovi odhalit desku na jeho rodném domě, Horní Hlinky číslo 1. Tak jsem vzala s sebou kamaráda Karla Růžičku a vnučku a přijela druhý den i moje sestra, teta ze Znojma a další příbuzní. Ráno jsme byli na radnici v tom městečku, Ivančice mají 10 000 lidí, takže městečko, byly zrovna trhy, nějaká pouť. A když jsme přišli na radnici, tak starosta, s kterým jsem předtím komunikovala mailem, tak byl takový trošku vyplašený a říkal, paní Procházková, já mám jednu zprávu, která vás asi nepotěší. A já jsem si říkala, ta deska zřejmě se nepovedla, nebo něco takového jsem čekala, technický problém. Ale on to byl lidský problém a on říkal, víte, on za chvilku přijede Sobotka. Já jsem říkal, no a jako musíme se vidět? A on říkal, no on bude chtít odhalovat tu desku. A teď já jsem říkala, no a to on věděl? A on říkal, no ne, to oni mu naplánovali, to je součást volební kampaně a bude tady Česká televize. Já normálně do televize nesmím, ale vidíte. A já jsem říkala, no to jsem zvědavá, jak to proběhne. No a teď jsme stáli v tom radním sále a byly tam připraveny jako skleničky na přípitek a my jsme byli tak jako pěkně oblečený, protože to se stane jednou za život, že člověk odhaluje tatínkovi desku. Načež přišel Sobotka se svou ochrankou a měl takový ten oranžový svetr a bílou bundičku. A v tom obřadním sále té radnice vypadal hned jinak a moje vnučka, který je 9, říkala, babi,
kdo je ten divnej pán tamhle? Protože ona se nesmí dívat na televizi, takže ho neznáš. Jo? A já jsem říkala, krej, a ona mi ho ukázala, a já jsem říkala, jo, tohle, to je náš předseda vlády. A ona se na mě podívala absolutně vyděšeně a řekla, tenhle ne, tak jako změní něco, ty seš předseda. Já jsem říkala, klid, budou volby, tohle vyhodíme. Tak jsme, teda pak byl, pak to je jedno, na té radnici ten Sobotka furt se snažil, aby se ke mně trochu přiblížil, což se mu hatila. Nakonec teda přece jenom si ťukl a já jsem říkala, tak na vaše další velké úspěchy. A pak jsme všichni šli k tomu domu, což bylo asi 10 minut chůze. A šla velká, jako ta rodina, to je něco, jako když se jde na pohřeb, že? Ta rodina, která si povídala, protože jsme se dlouho neviděli, no a za náma kus šel Sobotka se svými lidmi. A teď jsme tam došli a ta deska byla zakrytá takovým bílým prostěradlem nebo co, a z toho byly dva takové cancoury a já jsem říkala, no, doufám, že on to opravdu fyzicky nebude odhalovat, to bych tomu musela nějak zabránit. A teď ta televize to točila, on teda zatím stál v davu, protože tam už čekali lidi, vančáci, jak my říkáme. Takže byl členem komparzu najednou, nezařazený takový, a nikdo se s ním celkem nebavil. No a teď my jsme tam něco říkali, já, sestra, teta tam řekla nádherný věty, který je 85, a ta řekla, no přišli jenom ti, co měli Honzu rádi. Ty ostatní sedějí doma a koukají na nás v televizi. To se mi moc líbilo. No, protože táta napsal tu knihu, ať je republika, která definitivně z něj udělala takového toho proroka, co doma není slyšen, protože tam všechny popsal právě těma očima toho dospívajícího kluka, který viděl, jak se chovají na konci války ty statkáři a tak. Jak píšou na vrata tyfus, aby ty ruský vojáci tam nemohli se jít ani napít a podobně. No, takže to asi znáte, vám, ať je republika. No a teď jsme mluvili a já jsem furt trnula, jak to bude s tím odhalováním. Načež se zvedl vítr a deska se odhalila sama. A to prostě radlo odletělo a já jsem si říkala, Bůh existuje. Bylo to skvělý a pak prostě jsme šli na hřbitov za dědou a pak rodinný oběd, kde já jsem si v duchu říkala, nebudu mluvit o politice, protože část mé rodiny se Znojma, oni byli nejdřív komunisti, pak ODS, teď jsou KDU, takže já, kdybychom neměli to odhalení, tak se nevidíme. A já jsem si říkala, je to, musím to brát tak jako, že je to třeba naposled, co vidím tetu, nebudu se bavit o politice, nebudu nic říkat. No a vydržela jsem to asi hodinu a půl až k dezertu. A pak moje sestra, bohužel, která žila dlouho v Německu, začala mluvit o Merkelové, tak jako, jak nám ty volby dopadnou v tom Německu? Já jsem řekla, no, tragicky. A to bylo jediné, co jsem řekla politickýho. A ona řekla, ne, já myslím, že paní Merkelová má podporu. Ona je rodinný státník. A teď mluvila asi 5 minut o paní Merkelové. Já jsem to vydržela. A ty ze Znojma na ní koukali, jakože jim zvěstuje něco. Že ona tím, že tam žila a umí německy, tak má prostě copyright na rozum a kritické myšlení a denně kouká na německou televizi. Takže si myslí, že ta je lepší než naše. Já myslím, že to bude na stejno asi, takže já nekoukám ani tam, ani tam. Ale takže rodinný oběd dopadl, takže jsme se neporvali, podali jsme si ruce a já jsem tam ještě zůstala do dalšího dne, abych si ten kraj toho mého dětství prošla. Je pořád krásný. Tak to je všechno, to jsem vám chtěla udělat dobrou náladu jako aperitiv před tím obědem. A moc krát děkuju, přátelé. Nyní vyhlašujeme přestávku, která bude, no, 3/4 hodinky. A nabízím vám občerstvení vzadu v předsálí.
A děkuju a další body diskuze budou následovat.